Strana 16, podíváme se na další žlutý rámeček, je opět o slovních úlohách, ale je to tady malinko jiné než na tam prvním žlutém rámečku. Pojďme si to podrobně prohlédnout. Jedna láhev, objem 7 decilitrů. Čtyři stejné lahve a já nevím, jaký mají celkový objem, jak ho vypočítám. Vezmu si objem té je jedné lahve, a vněnásobím to počtem lahví, u kterých chci zjistit ten celkový objem. 7 x 4 rovná se 28, takže 4 takovéto lahve mají celkový objem 28 decilitrů. Poučka. Když známe jeden díl, více stejných dílů vypočítáme násobením. Tady je důležité více stejných dílů. Jeden díl 7 decilitrů. Chci čtyři stejné díly. Násobím čtyřmi. Čtyři díly 28 decilitrů. Pojďme se podívat na cvičení, na třetí cvičení zadání. Vypočítejte, zkusíme si to. Jedno závaží má hmotnost 200 gramů. 4, stejná závaží, nevím, jak to vypočítám. Vezmu si hmotnost jednoho závaží, 200 gramů, a vynásobím to počtem těch závaží, které dohromady chci zjistit, u kterých dohromady chci zjistit tu hmotnost. Krát 4. 2 krát 4, 8, 2, 0 k tomu, takže 4 závaží mají hmotnost 800 gramů. Tak to byla moje ukázka. A teďka se prosím podívejte na B a C, vezměte si tušku a papír, vypočítejte si to a přerušte si video, za chvíli vám ukáže řešení. Tak jste si znova, znovu pustili video a jdeme kontrolovat. Tak nejdřív to moje, 200 x 4 rovná se 800, to mám správně a teď. Jedna sklenička má objem 4 decilitry, dvě skleničky. Takže objem jedné krát dvě skleničky rovná se 8. Takže dvě skleničky mají objem 8 decilitrů. Třetí úloha: tak co to je bomboněra? Jedna má obsahuje 8 bombonů, taká malá. A já chci vědět, kolik bombonů obsahují tři stejné bomboněry. Takže. 8 kusů má jedna krát 3, to je počet, který, počet bomboněr, který chci vypočítat, rovná se 24, takže ty 3 bomboněry mají 24 kusů. Takže vypočítali jste to stejně, tak to jsem rád. Takže jsme se začali učit a myslím, že jste pochopili výpočet více stejných dílů z jednoho.